z každé cesty, z které se vrátíme, tak manžel prakticky do týdne začne jako tu knihu dělat. Když byla zima, tak jsme zrovna žádný materiál neměli, tak jsme se rozhodli, že budeme dělat knihu památek UNESCO v České republice. A začali jsme postupně dělat. A chyběla nám Morava, Valtice, jízda králu jako památka UNESCO. A tak když jsme potom tu jízdu králu ve Vlčnově navštívili, tak nás to oslovilo prostě takovým způsobem. Jsme si řekli, že to nemůže být jenom součástí těch památek, ale že prostě musíme vyrobit i solo. A tak vznikla ta kniha naše. Při tom vytváření té fotokníhy byl nejhorší vybrat ty fotky z toho, jo? Aby se neopakovaly a aby tam byly vlastně to gro, co jsme teda spolu vyfotili v tom Vlčnově. Já do toho moc nemluvím. Mluvím? To není pravda, já dávám mi to ke schválení a spoustu věcí jako upravuju na její radu, jo? Proto říkám, děláme to spolu.